Ahoj, já jsem Felix a vítám vás u mého videa, kde natáčím česky a Goat Simulator, což je velmi dobrá hra. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Nejprve, co vám ukážu, sbírám tady tyhle ty postavičky zlaté, jak tady vidíte. Tak asi byli do tunelu, tak dobré. A tady tuhle postavičku si vlastně mám vzít. A tady máme další kozu, což já ji zničím. Trvalo mi dlouho, než jsem tam poprvé vylezl. A taky tam musím vylézt. A tam vlastně se nechci překvapit. No už jsme skoro u vrchu. A jde spadnu, doufám. Tak a jdem dovnitř, jo? Připravnění? Jdem. A my jsme tady v tomhle hradu. A teďka jdeme se nechat spálit. Teďka uvidíte, co se stane s kozama. Začnou poklekávat. Jsme připraveni? A já jsem král všech koz. Když tohle zmáčknu, nade mnou spadnou kozy. Když je to dobré. Teďka tady spadly. A jdeme teda prozkoumat tohle celé město. Tady se vlezeme do tohohle baráku tajně. Ne, ani jste si nevšimli. Dovolením. Je běhací přístroj, tak to si vyzkoušíme. To je divné. Tak, a jdeme prozkoumávat. Přeběhl jsem to přes problému. Škoda, že tady není nic. Žádná voda. A trampolíny tam jsou úplně k ničemu. A my se tady zkusíme sjet na... Mně se líbí tady nějaké skluzavky, které jsem tady viděl, tady. A ukážu vám obojí dvojí. Já tam zkusím dát ty kozy. To je dobré. To je tady ta další postavička, kterou zbývám. Tak. A jedna už jede. Jeď. Tak, sjedeme si do velkou teďka skluzavku. A... Jupi! No tak, vylezeme na tohle. To bude nejlepší. Pokud se mi ho nepodaří s tady. Tak. A teďka vylezeme na tohle. Doufám, že nespadnu. Že to bych musel zase znovu. A... Ten pán, kterého jsem vám chtěl ukázat, je hnedka tady. Tady, vidíte ho? Tady. Ach jo, ta hlava se tady seká. Běžíme rovno. No tak jsme ho zhodili. Tady je něco, co jsem chtěl vidět. Tak to nevím, co je. Tady vybouchne teďka auto. Pozor! A ten pán utekl. Dobré. Psi. Tohle mám udělané, tak snad se nám podaří ujet tímhle autobusem. Proč je tam žebřík? Tak to chci vidět. Tak, jdem. S dovolením, pane. To je jedno. Ne na tuhle oslavu. Dobrá hudba. Je, koza, tady. Tak. Co se děje tady? Ahoj? Proč mám oblečení? Já nechci tohle oblečení, to je ostuda. Já mám nějaké divné oblečení. Tak se jdem podívat tady na závody. Tak, jdem. Tady máme dělat co? Spadnout? Asi? Boing. Je, oni už předběhli. Co to házím? Pojď, vyhrajem to. Co to je? To je podvod.
Co se rozkákat ty divní panáci? Ničíme tě. Ničíme vás. Tak. Pojď to dáme, bum, bum, bum. Tak už by to neměl. Proč to pořád fandí? Co tady dělají tihle lidi? Oni plačou? Neboj. Nic neudělám. Zajdeme si do... A já se pořád ta princezna. Škarida. Tak na tohle rozhodně půjdem. Zajdeme se na tohle. Bum. Ne! No, proč musíme být nějaké... O... jezdce. My jsme chtěli jistit se na tohle, tak... Bum. Tohle, co je to. Chci vidět, to je nic. To se úplně laguje. Tak, teď aby se to nemělo lagovat snad. Mám ten dolar. A jdeme tady si vzít další dolárek. Já jsem tady chtěl ukrást ten dolárek. Tak. Tlustá. My se můžeme dívat i skrz, jestli nám to nejde. Už máme jeden výtah. Otevři dveře a pojďme nasednout. Rychle. Jo, jsme ve výtahu. No jedeme nahoru, jupi. Dobrou horskou dráhu. No a musel jsem spadnout, že? No a jdu se tady zaskákat. Vajn. A už skáču. Až moc skáču. Ta paní to nechce vidět. Zase píš, že to musíš vidět. Nebojte, jenom vás udělám tohle. A jdeme dál. To by byla paráda teprve. A nejdřív máme jeden úkol. Kibum. Jsme na hotelu. A jdeme si zahrát. Můžeme si zahrát? Tak ono mi to žere ty peníze. Ne? Prosím. Jo, vyhráli jsme. Tak jdeme dále. Je tady tunel. To nevím, kam jdeme, teďka za 5 kilometrů tam budeme. Strděl auto. Ble. Letíme, bum. Protože se nemám něčeho dotknout. Já vám ukážu ten nadpis. Říkají, že se nemáme něčeho dotýkat. No a tak pozdě. Takže se chtěl podívat do skal. A... je další tady tyhle pohárek. A my tady vletíme do díry. Papa. Jak to? My jsme vyletěli zpátky nahoru. Letíme. A nám je to úplně jedno. Super. Jdeme tady. Jupi. Tak, to pokusíme tady najít. Myslím, že to bylo tady v tomhle městě. Asi bude konec videa. A já se s vámi loučím. Tak ahoj.